Já ti předávám zasa. Ještě budeme zpívat? No musíte. Tak ještě zpívat. Ještě musíte zpívat. Keď sme šli do rádu, letného měváhu, ja letela na riekava, že ty svoje drobné lety doma zanechává. Já letela na riekava, že ty svoje drobné lety na cudzie kružíme, od mladosti do starosti, až nás volá všetky kosti, co sa narobíme. Od mladosti do starosti, až nás bolá všetky kosti, co sa narobíme. Však ho tu nespíváme, to je smrý. Dáme ju teda, ne? Vondrovali mi na lehocem cinteríčku ústelu nám posvěčku tam si odpočínem pri lehockém kostelíčku ústelu nám posvělečku, tam si odpočíme. Díky. No to jsme ti nechtěli, tu poslední takovou smutnou. Dobrá. No, tak, to ti předávám sáharský pantok. Pravda, máte spolu to hodně společného. Ano. Keď se porádně zatnete, mávo do s váma pohne. Pravda, no. To můžeš ho po těch svojich tůkách, po ten světě, používat třeba jak čagan, nebo na osobnou ochranu, aj? Ale hlavně nepoužívaj ho na prácu. Nech se vám ani jednému něco nestane. Opatrno. Díky. Nemáme len krivát. Aj. A teď máš palicu, protože v životě jsou všelijaké věci. A i na tu palicu. Proto ti darujeme tu nocku. Kyanicu. Od hlavu dám si kyanicu. No je aj na spaní dobré. Tak jo, tady se to, ano. Nech nemáš na chalupě strávu žádné trable, tože já ti tady darujem pihlotácké hrable. Až pojedeš Oblíkova, presta se v dolhoty a budeš tam vykrikovat, kupte si lopaty. Dobré. Prečo? Nemám tých komorášů. To ti dávám, protože máš najvíc pod čepicu. To ti dávám tu lhotáckou slivovicu. Díky, ale já bych potřeboval nějaké tady hlavní, ano, už jsem tě jmenoval dávno a ano, zmizel. Beru. Ber, ať tady jsou děti, vnučka moja. To je krásné. No ty radši se nezraň. No co to? Jano? Preto, až budeš s tím pantokem narobený moc, ukroj si plátek, svaniny a chleba a sedni si na kvátek, zapij to hlotáckou sáharskou slivovicu a lehni si pod bučka anebo pod borovicu.
Dobře. Díky. Tak, počkejte, je zase komoráž tady. Komoráž, probíraj. Já ti tady dávám košíček a v něm hoťácku, dežnu na tvůj mlsný jazyček. Dežná? Aj, to můžu. Výborně. To odrecitoval to, ty už ví? Já ne, já recitaci nemám, já vezu Řeťo, protože ti Sáharé věnovali tolik krásných darů, ať to máš na čem podvést, to je hodně na kopánky. Z nového hokeje od Jana Zajíca, krásný trakač. Ale... Pohodlné otácké taxi z hospody. Vedem tomu, že nemám řidičák. Značka levně. Aby tě na tém ale nakonec nevezla tvoja dom dneska. Možná i pobez. No? Nemá to brzdy, to dopatrno. Přátelé, pro ty z vás, já jsem původně se chtěl jít převléct a pak říct jen pár slov, jo? Já chci vám říct, že se nacházíte na... Děkuju, že jste dojeli. To je v prvé řadě dojemné. A moc si toho považuji. A nacházíte se v nejvýše položené horňácké obci Nová Lhota. Víš, jak je to vysoko? Tady? Nová Lhota? 500 až... 540. Tady, jak jsme... Na vrchu je 400 metrů Wikipedii, jo? Tak tady moc... Jo? Ne, 540. Tak jsem se podíval. 540, to si ho vyskal. Podstatné je, že tady prostě zkrátka se mluví zvláštním nářečím, který se liší od ostatní horňácké obcí, mluví se tady tvrdě, dytiny, svina, hodina, dedina, dýža, dívka, dík. A ještě dábel. Dábel, ten oni, čili ten omladina, aj. To jsme my. A to jsou oni. A jinak oni se živili tvrdě, původem samozřejmě to kolonizované, jako z podkarpatské Rusíni vlastně, jsou tady jména Bajko, což je třeba Jano, nebo Durák, ale to z nich není nikdo. Máme tady Irinu, moji kamarádku, překladatelku z Ukrajiny, přiložila třeba Verniše, pomáhala mě tam s Havlem a ona to ocení. Ocení, jak se to mluví. A to jsou chlapci, kteří došli teda zaspívat a já vlastně, než se půjdu ošvárit a než začne hrát Mička a muzika, tak vám chci říct ještě jednu důležitou věc. Ondřej Havelka, když si při folklorním průzkumu tady, co včeli se tady rojí? Při folklorním průzkumu pod Novou Lhotou patří takový obtosa na vápenky, se ptal nějakého člověka, jak se tady žije a ten dobrý muž mu řekl. No tam létá nějaký čvrla. Vzduch je tady silný, strava slabá. Takže já vám chci, že pro to přijde, jsme tady s přáteli. Díky daru jednoho mého kamaráda, Tomáše Rybníkáře. Hele, letí. Co to je? Zučák. Jsme připravili pirke. To je patoška. Ty znáš plnopisíček? Budeme spít. Papi, co říkala? To je zakázaný tady zpívat. Zakázané zpístičky. Zastřelíme jo. A tokáň z divočáka je tam, jo? Takže já se teď půjdu převléct. Vypiju si s váma, aspoň ten ržne si dám. Vypiju s váma litr a můžeš se jít převléct. Geniusko v košičku je režná, to bych si dal. Co to je? Geniusko v košičku je režná, to bych si můžu dát. Já jinak nechci už tam proč. Máš režnou? Ne, nemá. Takže víno je tu. No ty to chce vyfotit, to nevím. Máme ho jako zastavit. Je tady, co je. No, ale máme času, tak to je to čmelák tady do Brčka. A je to Brčka, ale je to Brčka. Tak, štampolku a jdem na to. Vemte si štampol, jestli máte a... Můžem pít, no. To nemá štampel, nech pije z kýbla. Ne. Máme v létě. Ne, tak to. Čo? Ne. A se kdybych to dolejil, tak to nevím. Já kvůli tomu... A to je tady hezké, to tu necháme, ne, René? Jde to levo, dojde mi. Já to nechám, kýde na hlavu, to nechám. Ty jsi souhlasil. Pětočka, ona si Ludskej veži, ej, 12 hodin bije, moja najmilejší, moja najmilejší. Ej, hošelenko šije. Majstr, maď, tak my si ťukáme.
No neťukáme klínkama. Na zdraví. Na zdraví, Pavel. Já přátelé se... Poděkuji mamince, když tady sedí, ale ať tě slyší. Počkejte, já musím říct, že to sednou přivedu sem. Já u mě tam je schovaná. Počkejte, Pavle, hned se ti budu věnovat. Jenom kdyby ten čmelák domrčel. Romane, výtkyt, no. Ne, ne. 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 To je Martin, jsi. Na zdraví, děčata, ahoj. To je Martin, to je ten. Kde je genius? Prosím tě, podište mi to někdo. Co? Přátelé, Pavel Rychetský, kamarád Pavel Rychetský, surád, že dojel. Ludvík Vaculík. Tak, podrž to, to je krásné. Tak, ale tato... Mami, Moni, tam je taková křítka. Já teda se omlouvám, že stále furt sedu převléze, nedaří se mě to. Ale toto je moje 90letá maminka Marie, Nesvobodná Pavlíková. A mám tady ještě ženu, dceru, vnoučata, jsem obklopen ženama, mám tu dětě. Druhá dcera je v Americe, ale mamince chci poděkovat. Já jsem se nechystal na nějaké extra řeči, ale chci jí poděkovat, protože co? Nebeč, neplač, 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 ne. Ale my taky tež děky děkujeme. Že? No, mami, za to, co se mnou zkusila, vy to je strašné. Já kdybych byl ňů, já už bych se zabil. Co jsem já všechno prováděl. Ty, kdybys byl ňů, tak bys ho zabil. Tak bych sebe zabil. Sebe zabil. Protože to bylo hrozné. Tak mami, já ti moc děkuju. Já tobě taky. No, tak. Mami, taky tež. Děkuju. Jak u mě dovedl, nevěřitou, jakou atmosféru chodnou. Opravdu. Naša maminka říkala, že tyku udávala po naučení. 97 roku měla. Břetíku vstávaj, ale ano, děkuj Pánu Bohu, jakou máš ženu. A on od té doby... Uděkoval jsem se k 60. No. No. Stanu, poděkujeme třeba, tak jsem se proděkoval v 60. Tak jo, a pak tu mám vnučky, to je René, tam je Eleonora a naša Polenka je tady, je schovaná, to je maminka jich a náš pes Andrej. Já se jdu převlec. Prosím vás, ale jeste, dělejte, co chcete. S babičkou protože zase, já jsem musím trošku no. Zapozujte všetci. Babička má rozvězený guláš, víš, musíme dorazit guláš. Tam, kde jsou tady, tak vás zmíním a postupně si s každým ještě podám ruku, jo? O tom ještě. Dějko. Všechno. Co dojatý, že jste dojeli. Můžu? Všechno nejlepší. Hlavně zdravíčko a Šable hore. To víno bude od rodiny. Breťo, kolik roků, tolik vína. Děkuju. Jaké byste jedali jméno podle vína?
Bude víno? To je Riesling, ty jsi Riesling, jasný. Riesling, jasný. Proto ti ten Riesling dáváme. Vybor, já dám. Geniusko, tady je slovenská sekce. Breťo, od nás Šarišanu na Morave prajeme si. Všetko dobré. Všetko dobré. A naš to teda Rusnáci? Rusnáci útoria. Hlavně dobré, zdravé. Bo keď bude dobré, zdravé, tak hrychice. No, výborně, jo. Ahoj. Pavle, nazáno, to je. Zdravíme tě, počkej, já ti zmíš, že zrovna potřeji. Ano. Všechno nejlepší, hodně zdravíčka a ještě Ruškovica se nemá vydržet 60 roků dalších, takže ne, aby ti vydržela do 70 a podívej, co nám přijelo z flašky, ale hlavně ti přeju, pevné zdraví a když nebyl na koště, protože tady máš aspoň katalog. Tak, děkuju. A já. Hele, genius, geniusko. Stále přibývá. Ukaži ti bohu. No, vrátím se. Štěstí, zdraví, se na vymyslí rozhodnutí a to je k zaklusnutí, jo? Děkuju. Ano, bez vás. Vrátko, dávaj to na ten tragač. No, na tragač. Ať to půjde na jedno. No, tak dávaj to, tak počkej. Tak dám ti to na tragač. Pojď. Přátelé, ještě ukažím to Pavle. Pavel Dvořáček, ředitel firmy Jelínek, nechal vyrobit speciální edici. To nám silo z linky. Bylo jim to z linky samo. Nedala, ale já, ale před 30 lety. To je Marťo. Já jdu se privlet, kvůli ještě majka. No, privlet je, no. A jestli mě vezmu, tak je dvou. Jan Slován. Výborně, tak já se jdu konečně přivléct. Jo, to nemusíš. Já jsem si říkal, jaká nevíce tady kráčí, ale... Že to ondo? Říkala jsem si, že nejhutější kytice pro tebe bude tohle. Mě to geniálně, ještě no. Hele, to je prej kytice vhodná pro mě, tak jenom tak, jo. A prosím tě, teďka ti chci prozradit. Já jsem tě koupila ještě jeden dárek, protože toho autora mám ráda, ale když jsem si to včera před spaním četla, tak jsem skoro ztratila odvahu ti to dát, je to strašně morbidní. Já znám třeba Krchovského. No to je Krchovský totiž. No tak jistě. To je diář, jako, ale je to vlastně Krchovskýho. A když jsem si ho četla, tak jsem si říkala, že to se moc nehodí k těm narozeninám. Vždyť mě, prosím tě, nechtěli zpívat tu pohřební spoku, já jsem se musel zaspat sám. Já to dám takhle pod křídlo, jo. Děkuju a teďka já se jdu konečně převlékat. Akorát nevím, teď slovácké divadlo se přijde. Já jdu převlékat. Chceš pomoct větši? Ty tohle vem, ty si prosím, Hani, děkuju, je tam, vemte si ty perkelty, sedněte si, jeste. Mám to dát na ten toto, vozík. Ber, toto ne. Na ten vozík to ne. Na ten vozík. No. To, já furt sedu, já jsem špinavý. Dvařiny, ahoj, ahoj. Můžete, ale já se nepřevleču. Všecko nejlepší ti přejeme. Hlavně hodně zdravý, šťastný, spokojený, pořád tak veselý. Nejste ze Slovácka. Jo, to zdravý buď. Ty mě zdraví. Břeťo, hodně všeho, ať si zdravý, živý. A tady jsme ti pořídili vrbecké stodoly. Je, krásné, výborně, jo, vynášení smrtky. No tak to jde ke mně, ale smrtka tu můžete. Nové léto ze vsi smrtka nosit. Děkuju. Děkuju děcka všem. A Elinka si nepřeje, aby jste za tom děkuju. Odpovědí mě, Děcka, je tam perkelt anebo tokáň z divočáka. Vemte si, co chcete. Pivo, víno a já konečně jdu vyřešit svůj vzhled. Daj si šaty, prosím tě.